Tak dobrý den, vážení kolegové. Po náročných přednáškách, kde se přiznám, že z poslední přednášky, kterou jsem slyšel, to bylo pro mě hodně neznámých věcí, zvláště ta léčba, se dostaneme k jednoduché problematice, budou to totiž arytmie, takže si odpočineme trošku. Budu se to snažit cílit hodně na EKG křivky, či to, s čím se prostě běžně setkáváte, a kde vím ze své praxe, že často prostě internisti, ale i kardiologové chybujou a kde prostě neinterpretují správně. A proč tady otevřená náruč? Protože aritmologie je docela drahý obor. Máme možnost prostě pacienty zajišťovat nejrůznějšími ablacemi, přístrojem a devicema. A to všechno je poměrně drahý a ta kardiologie, to zdravotnictví, prostě přijímá ty pacienty s otevřenou náručí. A je otázka, nakolik to vůbec to zdravotnictví může dále zvládat. Prosím další slide, protože si to můžu přepínat sám. Aha. Výborně, děkuju. Čili pojďme k první problematice. První křivku vidíme, kde vidíme nahoře tachykardii, vidíme sinusový vztah a následovaný tachykardii. A je otázka, o jakou tachykardii se jedná. Nevím, jestli to je odevšad dobře vidět. Tady vidím dole jenom pro zasmání. Internista má být zvolené, když jsou kvačky směrem dolů, QRS komplexy směrem dolů, takže tady bychom asi měli volat vás, co tam je za problematiku. A když se tady podíváme, tak možná, že většinu z vás napadne, no tak to je jasný, to je prostě paroxysmus nějaký supraventrikulární tachykardie. Ale to, co by tam mělo být do očí bící, že totiž jsou tam schované P vlny, disociované P vlny, které jsou prostě mnohem pomalejší než ten vlastní rytmus a ve skutečnosti se jedná o komorovou tachykardii. Když se podíváme tady, ukazuju to šipkama, čili je tam AV disociace, frekvence síňových aktivity je prostě pomalejší než komorové aktivity a tudíž je to komorová tachykardie. Čili tento pacient byl po infarktu myokardu se systolickou disfunkcí levé komory a měl prostě setrvalou komorovou, nebo nesetrvalý běh komorové tachykardie, který byl ale hemodynamicky závažný, nebo to pacient jasně k indikaci k implantaci trvalého kardiostimulátoru, teda ICD, implantabilního kardioverter defibrilátoru. A pro nevěřící Tomáše, tady je ukázka, když se ukázalo z bedside monitoru i nějaký další svody, tak vidíme, že v tom horním svodu byste už nechyboval nikdo, že tam je jasně se jedná o komorovou tachykardii. Vidíme dole na pulzním oximetru, že to opravdu je hemodynamicky významný, že to nemá skoro žádnou hemodynamickou odpověď. Čili upozorňuji na to, vždycky se vyplatí pátrat u jakýkoliv arytmie, jestli tam náhodou není AV disociace, protože se strašlivě často chybuje v tom, že se nějaká arytmie nazve, že to je aberovaná supraventrikulární tachykardie, a přitom velmi často to bývá komorová tachykardie, ty pacienti by měli být zajištěni implantabilním kardioverterem defibrilátorem. Čili implantabilní kardioverter defibrilátor, tedy ukázka, že to není jenom ten defibrilátor, implantabilní kardioverter defibrilátor je i ten kardioverter, to znamená, že tyto přístroje dokážou v případě záchytu komorové tachykardie často přestimulovat, že začnou stimulovat do té tachykardie, můžou ji ukončit pacingem, což se stalo na té první křivce, čili pacient vůbec nezaregistroval, že mu přístroj právě zachránil život, za to v druhé části to přestimuloval do jiné komorové tachykardie, muselo by to být ukončeno defibrilačním výbojem. Ale pojďme se podívat dál. Když už jsme u těch kardioverter defibrilátorů, tak ta otevřená náruč je jasná. V podstatě každý pacient, který má ejekční frakci pod 35, tak s otevřenou náručí by měl v rámci primární prevence dostat implantabilní kardioverter defibrilátor. A to je ten největší půl vlastně pacientů, který dostávají kardioverter defibrilátor. Ale nevím, jestli byste dali dohromady, jaký je optimální pacient, který kromě té defibrilační funkce má dostat i CRT, čili srdeční resynchronizační léčbu. Či srdeční resynchronizační léčba, půjdu dál, čili tam optimální pacient je ten, kde je potřeba něco resynchronizovat. A optimálně resynchronizujeme tehdy, když má pacient blokádu levýho tvarového ramínka, protože v tom okamžiku je levá komora aktivovaná opožděně a tudíž tam dochází k té disynchronii, čili blokáda levýho tvaru ramínka, vlastně ten druhý vrchol je přece opožděná aktivace levý komory. A čím širší bude ten QRS komplex, tím ta disynchronie bude větší, protože ta levá komora je aktivovaná později.
Čili čím širší QRS komplex a blokáda levého tvaru ramínka a samozřejmě pacienti se srdečním selháním s dysfunkcí levý komory s ejekční frakcí pod 35%. A aby se to dobře pamatovalo, tak na to lze použít zkratku liberecké hasičky pracují na 35%. Proč liberecké? Protože left bundle branch block. Proč hasičky? To už potřebuje trošku se zamyslet, protože 150 na hasiče je šířka QRS komplexu, že jo, optimální, aby to bylo nad 150 milisekund, jo, ale to jsou přesně ty pacienti, kteří z toho benefitují. Pracují na 35%, že to bude 35%, když je ječní frakce, a proč hasičky to není, že bych byl sexista, což možná jsem, ale je to především proto, že chci touto zkratkou dát najevo, že právě ženy benefitují z té resynchronizační léčby ze všech studií, ve všech studiích lépe než muži. Čili optimální kandidát je v podstatě žena, je na tom ještě líp než ten muž, bude pravděpodobně z toho benefitovat více. Čili pojďme dál a podíváme se jako na bonus, aby jsme si ty znalosti už teď trošku ujasnili. Máme mladého muže, 33-letý muž, přichází k vyšetření, 4 dny trvající palpitace. Má takovouhle tachykardii na 12-svodovém EKG a teď co? Dostal koktel všech možných antiarytmik, nic se nestalo. A když budeme tady pátrat, tak to je zase typický případ, kdy každý si řekne, no jo, mladý muž, no tak to asi nebude komorová tachykardie, to bude, je to trošku širší QRS komplex, to bude aberovaná supraventrikulární tachykardie, VV1, obraz blokády pravého tvarového ramínka, tady láska na levačku, ta nepravá láska, jdou QRS komplexe od sebe, levý přední hemiblok, no tak to je bifascikulární blokáda, pravý tvarový ramínko, levý přední hemiblok, aberovaná supraventrikulární tachykardie. Prdlajs, je to komorová tachykardie, a zase proč? Tady to těžko můžete takhle ze sálu poznat, jo? Ale v takovýchto případech, kde je něco nejasného, je vždycky dobrý si tu křivku vytisknout, vzít si papírek a začít si čárkovat, jestli tam náhodou není AV disociace. Tady krásně vidíme AV disociaci. Čili když si řekneme, v rámci tohohle R intervalu mám krásně vykreslený ST úsek a T vlnu, tady pravděpodobně není nic nabalen, tady určitě není nabalená žádná P vlna. Tady vidíme, že je něco divného, tak je to asi P vlna, tady něco divného, tak je to P vlna. Začnu si to krokovat a začne to všechno dávat smysl. Čili je to komorová tachykardie, setrvalá komorová tachykardie a ten pacient prostě je potřeba ho řešit po stránce komorové tachykardie. Tady se to řešilo katetrovou ablací v levý komoře, čímž byla arytmie vyřešena. Čili myslete vždycky na AV disociaci, je to velice praktický a dá se tím rozpoznat prostě řada komorových tachykardií, zvláště ty, které jsou pomalejší. Tak, dostáváme se k dalšímu problému, čili supraventrikulární tachykardie. Čili tady nebudeme asi uvažovat o komorové tachykardii, protože vidíme štíhlokomplexovou tachykardii. Je to fibrilace síní? Proč ne? No, protože vidíme pravidelnou tachykardii, no, to není žádná fibrilace síní, čili vidíme pravidelnou tachykardii se štíhlými komplexy QRS o frekvenci 150 za minutu, čili 300 děleno počet velkých čtverců mezi QRS komplexy, 150 za minutu. A teď je otázka diferenciální diagnostika, jaká je to supraventrikulární tachykardie. Tušil by někdo, dokázal by někdo říct, přisadil by se někdo, co to je za tachykardie supraventrikulární? Flutter tady někdo říká a má naprostou pravdu. Čili ukážeme si za chviličku proč. Je to častá arytmie, je to jak přes kopírák a zažívám i na více koronárních jednotkách, že to ani kardiologové občas nepoznají a podávají adenozin. Podávají adenozin intravenozně, mají pocit, že to je klasická paroxizmální supraventrikulární tachykardie a že ta arytmie prostě skončí v okamžiku, kdy se podá adenozin. A po podání adenozinu se zablokuje na chvilku AV úzel, krásně se nám to rozkrylo, tapila, tak se poplácají všichni po ramenou, řeknou, dík, to je krásný flutter typický, že jo. Udělal se analytická kardioverze, objednal se ablace kavotrku spirálního istmu. Ale ve skutečnosti je to mnohem jednodušší, dá se to poznat už z toho 12-svodového EKG. A tady to krásně vidíte ve svodech AVF, kde jsem to zvětšil. Tam je totiž vidět, že tam je přítomná síňová aktivita, která je blokovaná věku 1. QRS komplexy a flutterová aktivita věku 1, čili negativní flutterové vlny, typicky pro ty, kterým to dělá problém, fenomén podprsenky, ramínka podprsenky a košíčky, nebo kostice podprsenky. Je to jak přes kopírak, takovýto křivek mám celý štos
doma, kde zbytečně prostě byl podaný adenozin, který pro toho pacienta taky není nějak příjemný, je to i drahý lék a v podstatě tu diagnózu můžeme úplně snadno provést pomocí 12-cifrového EKG, kde pátráme. U každý arytmie, která běží kolem 150 za minutu a která je pravidelná, je potřeba pátrat, jestli tam není náhodou blokovaná síňová aktivita 2:1. Čili pacient provedena ablace kavotrku spinální ústmu, dneska rutinní záležitost, arytmie první byla zrušena elektrickou kardioverzí, čili rutinní problematika typického flatrusí. Tak, pojďme dál. Pořádně nevím, kam mám. Dobře. Tak, teď se podíváme, jak teda vypadají ty paroxysmální supraventrikulární tachykardie. Teď jsme viděli ten typický flatr síní, viděli jsme tam blokovanou aktivitu 2:1, tak jak vypadají ty paroxysmální supraventrikulární tachykardie, či tam, kde má smysl podávat adenozin, je situace, v nejtypický případ, nejlepší případ je v okamžiku, kdy my nevidíme jednoznačně žádný té vlny. Čili vidíme pravidelnou tachykardii se štíhlými komplexy QRS a nevidíme tam žádný té vlny, něco musíme nazvat té vlnama, že, ale té vlny tam jasně nevidíme, čili kroužení v oblasti AV uzlu, AV nodální renty tachykardie, té vlny jsou schovány v QRS komplexu. Někdy bývají takhle v terminální části, že vytvářejí takovouhle ve svory 2-3 AVF pseudo S kmit nebo VV1 pseudo R, že ta té vlna je v terminální části QRS komplexu. To pak krásně rozpoznáme v okamžiku, kdy to porovnáme tu křivku, ten QRS komplex, se sinusovým rytmem, kde najednou tento zářez tam bude chybět. A u AV rentry tachykardii upozorňuje na tom, že často jsou negativní té vlny, ale přitom to nejsou negativní té vlny, je to ta retrográdní té vlna při té ortodrobní AV rentry tachykardie. A je pak velká chyba si myslet, ježiš, ten pacient má asi iskemickou chorobu srdeční, neměli bychom provést koronarografii a tak dále. Ne, při arytmii prostě ta negativní téčko velice často bývá prostě retrográdní té vlna. A tyto arytmie, kromě toho, že fungují pěkně končí potom adenozinu, tak je dobrý provést nějaký vagový manévry. A znáte někdo, co dělají záchranáři, když si zavolá nějaké děvče, třeba kterým běží taková arytmie, zavolá si záchranku, přijde záchranář, tak jaký vagový manévr udělá a jak to udělá, co tomu pacientovi dá? Už tam slyším stříkačku někde, či skutečně dají stříkačku a vyzvou pacienta, aby se zhluboka nadechl a nafoukl pěkně z plných plic tu stříkačku. V tom okamžiku se zvýší nitrohrudní tlak a v okamžiku, kdy pacient po několika vteřinách povolí, tak ta krev, která se nemohla vracet do srdce při zvýšení nitrohrudním tlaku, se jenom začne valit do srdečních komor, komory se mocně stáhnou Frank-Starlingovým mechanismem a jdou mocný pulzy do baroreceptorů, který aktivují ty baroreceptory a aktivují vagus a můžou zpomalit a zastavit tu arytmii. Je to k nezaplacení, u řady pacientů to opravdu fantasticky funguje, čili všichni pacienti, kteří trpí paroxysmální supraventrikulární tachykardii, mají symptomy, které nasvědčují, že pravděpodobně mají občas paroxysmální supraventrikulární tachykardii, náhle vznikající a náhle končící rychlý a pravidelný bušení srdce u mladého člověka se vyloženě nabízí, velice často pomáhá tento manévr, prostě Valsalvův manévr. Tak. EKG problém číslo 4, paroxysmální supraventrikulární tachykardie, jsem zvědavý, co to bude. Čili, dobře, v okamžiku, kdy popisujeme jakýkoliv EKG, vždycky je lepší, než rovnou vyštěknout, co si myslím, že to je, začít popisovat nějaké atributy. Že jo? A ty atributy jsou, první je to rychlý, pomalý, normální frekvence, je to širokokomplexový, štíhlokomplexový, je to pravidelný nebo je to nepravidelný. A jsou přítomný pévlny nebo nejsou přítomný. No a tady vidíme, že ta arytmie je za prvé výrazně rychlá, to bude na 180 tepů za minutu, je štíhlokomplexová, čili to určitě není komorová tachykardie, ale je nepravidelná. A tady bych chtěl upozornit na to, že velice často, čím rychlejší arytmie je, tak se může zdát být pravidelná. Protože jakmile je převod na komory velmi rychlý, tak se nám může zdát, že v podstatě už ta niance na to, aby jsme tam pozorovali nějakou variabilitu, je prostě pořád menší a menší. A tudíž pak se může stát, že tohle bude někdo nazývat AV nodální renty tachykardii, bude podávat adenozin a bude mít pocit, že by to mělo skončit. Neskončí, protože to je fibrilace síní. Je to nepravidelný a když se to člověk začne krokovat, tak najednou zjistí, že to opravdu je výrazně nepravidelné. A tohle je prostě klasický paroxysmus fibrilace síní s rychlou komorovou odpovědí. No a to je přesně to, co bývá symptomatický, čili v okamžiku, kdy tak.
kdy máme fibrilaci slíznic rychlou komorovou odpovědí, tak to je zpravidla ta symptomatická fibrilace slíznic, protože je rychlá. Čili pořád takovýto základní pravidlo, jak manažovat pacienty s fibrilací síní, pořád je to ta varianta symptomatická fibrilace síní a asymptomatická fibrilace síní. V okamžiku, kdy máme symptomatickou fibrilaci síní, tak drtivý většině případů jsou to ty mladší pacienti, kde to je ovšem vzácnější, že tu fibrilaci síní mají, protože mladší pacienty mají rychlou převodní kapacitu AV uzlu a budou mít symptomatickou rychlou fibrilaci síní. A v takovém případě samozřejmě těmto pacientům nabízíme snahu o udržení, obnovení a udržení sinusového rytmu. To znamená, budeme provádět farmakologickou kardioverzi, budeme provádět elektrickou kardioverzi, budeme podávat antiarytmika, budeme provádět katetrovou ablaci pro fibrilaci síní, či izolaci plicní žil. Když se podíváme na to první, na elektrickou kardioverzi, tak pár poznámek k elektrické kardioverzi. V podstatě v okamžiku, kdy se rozhodneme o elektrické kardioverzi, tak i když ten pacient má čas vaskore nula, že je nízkorizikový, tak v podstatě by měl být antikoagulovaný. Čili pokud ta arytmie trvá déle než 48 hodin, tak i pacient, který má čas vaskore nula, by měl být antikoagulovaný. A pokud není, tak by se mělo provést jícnová echokardiografie k vyloučení trombu v oušku levé síně, to je důležitý. A pokud tedy jsme prošvihli to okno a ta arytmie je nějaká únosná, že ji nemusíme kardiovertovat hned, tak v podstatě 3 týdny by měl být antikoagulovaný, což v dnešní době je jednoduchý, nasadí se nějaký nový perorální antikoagulant, Xabany nebo Dabigatran, a za 3 týdny se může provést už bez jícnový echokardiografie elektrická kardioverze. Pořád tady platí, že pokud jsme v tom okně 48 hodin, tak se, aniž by pacient měl antikoagulační léčbu, tak se může provést elektrická kardioverze rovnou, ale pozor, rozhodně bych to nikdy neprováděl u pacienta, kde, i když se mi budou zdát ty symptomy naprosto přesvědčivý, že téměř jistě to trvá relativně krátkou dobu, třeba 1,5 dne, tak v okamžiku, kdy ten pacient už prodělal nějakou cévní mozkovou příhodu například, nebo má prostě jiný vysoký skóre, že má hypertenzi, diabetes a další vysoký skóre, tak bychom vždycky měli mít na paměti, že to riziko prostě cévní mozkové příhody může být. A to typicky ten pacient nesiktí během té elektrické kardioverze, ale to v následujícím týdnu potom. Protože to, co je to rizikový, v okamžiku kardioverze se obnoví sinusový rytmus, ta síň ještě v podstatě omráčená, ještě se pořádně nestahuje, až za pár dní se začne pěkně stahovat ouško levý síně, který může vypudit ten trombus. Čili typicky my se často si myslím, že ty zdravotnické zařízení se ani pořádně nedozví, že ten pacient, který byl zvertovaný, že za pár dní se objevil někde jinde na neurologii prostě s těžkým iktem. Jo? Čili je potřeba ty pacienty, pokud to jde a pokud jsou rizikoví, tak v podstatě, i když je to okno kratší, je prostě antikoagulovat. A pak je otázka, kdybyste dostali fibrilaci síní a máte čas vaskore nula, a rovnou ten den by se to zvertovalo, je potřeba brát další měsíc nějaký ten NOAC nebo nějakou antikoagulační léčbu. V podstatě podle těch současných guidelines se zdá, že to není potřeba, že pokud je to riziko opravdu nízký a ta arytmie trvala krátkou dobu, tak není moc velký důvod k tomu, aby tam mělo být nějaký riziko formace trombu. Čili tak elektrický kardioverzi. Teď si řekneme něco o antiarytmicích, úplně jenom jednu základní myšlenku. V podstatě v současné době je poměrně dost velký odklon od... Pořád jsem nevymyslel pořádně, kam se to má? Dobrý, tak jo. Děkuju. V současné době je poměrně velký odklon od antiarytmické léčby a možná máte pocit, že tohle jste už viděli někde Anakin Skywalker na planetě Tatooine v Hvězdných válkách, ale já si myslím, že to je profesor Koutzner v IKEMu, jo, kde IKEM je bisolární systém, kde zapadají 2 slunce a v podstatě skoro na všech přednáškách dneska mají, řada arytmologů už má pocit, že vlastně ta fibrilace síní už je v podstatě vyřešená, už máme, perfektně ovládáme katetrový ablace, teď zase začíná ablovat pulzním polem, tak my jsme už vyřešili ty arytmie. Ale hlavně, pozor, se ukazuje ve všech studiích, že pokud se provede katetrová ablace, tak benefitují především pacienti, kde se zároveň podaří vysadit antiarytmickou léčbu. Čili pacient po katetrové ablaci,
který má sinusový rytmus a nemusí užívat amiodaron ani propafenon, tak tam jsou to podskupiny pacientů, kde i benefitují mortalitně, prostě mají i méně iktu, prostě to funguje právě u těchto pacientů. A v okamžiku, kde ten benefit je jenom částečný a pořád nás to nutí, že ty antiarytmika musíme dát, tak to typicky vychází plichta. Jo? Prostě tam není prognostický benefit. Symptomaticky se pacienti cítí lépe, pochopitelně, mají sinusový rytmus, ale prostě po stránce přežívání a dalších rizik prostě je to zneváženo prostě tou antiarytmickou léčbou. Čili především to platí pro ten amiodaron, že u těch rizikovějších pacientů prostě ten amiodaron je v podstatě opravdu jed, to riziko tam je prostě veliký a v podstatě řada center se snaží prostě, pokud to aspoň trošku jde, prostě vysazovat antiarytmickou léčbu. A určitě u každého pacienta po katetrové ablaci je potřeba snaha prostě vysazovat antiarytmickou léčbu. Tak, pak máme tady další okýnko k antikoagulační léčbě, kde u antikoagulační léčby asi všichni vás napadne, proč máme ČAS-VASc score, proč je v tom ČAS-VASc score to pohlaví, když si pak musíme pamatovat, že pro ženy a pro muže platí kritérium, kde se liší právě jenom proto ženský pohlaví, ale v okamžiku, kdybychom ho vygumovali a řekli, a použili pouze ČAS-VASc score bez toho pohlaví, tak v podstatě můžeme mít jednotný kritérium pro ženy i muže. No a to v těch, naštěstí už v těch posledních guidelines má to být prostě jednoduchý, jasný, už to takhle je, čili už tam ukazují, že v podstatě můžeme použít jenom ČAS-VASc score, stačí, aby jsme v hlavě měli nějaký povědomí, že ty ženy mají o trošku vyšší riziko, ale bez tak, proto, aby jsme nasadili nebo nenasadili antikoagulační léčbu, tak stačí ČAS-VASc score, čili score, který velice dobře znáte, a v podstatě v okamžiku, kdy pacienti mají jeden rizikový faktor, tak je antikoagulační léčba ke zvážení, či není to sine qua non, že se musí dát antikoagulační léčba. V okamžiku, kdy je dva a více, tak by měli všichni pacienti dostat antikoagulační léčbu. Čili ČAS-VASc score, který perfektně znáte, a tomu musím dát jednoznačně palec nahoru, ČAS-VASc score, to je něco, co všichni znáte, že jo? A co se skutečně široce používá, čili to prostě si opravdu našlo prostě použití klinický, na rozdíl třeba od těho Hazblet score na krvácivý riziko, který jsme byli nuceni pojišťovnama, aby se to uvádělo prostě v dokumentaci, ale těch krvácivých score existují řada dalších a v podstatě ty skorovací systémy, řada z nich je možná i lepší než ten Hazblet score, ale to klinické použití toho ČAS-VASc score pokládám za naprosto fantastický. A teď se dostáváme k, proč tam dávám warfarin, že vypadá, že jsem 100 let za opicema, že tady pořád uvádím warfarin, ale oni se ty farmaceutické firmy pořád nedohodli, který ten Xaban je lepší, nejlepší, jo, a jestli Dabigatran je lepší než Xaban a podobně, pořád se hádají, pořád po těch mnoha letech to neskončilo, tak tam radši dávám ten warfarin, který tady je přeci jenom nejdýl a pořád má svý místo, že jo. Ne, že bychom ho nasazovali rutinně pacientů s fibrilací síní, ale pořád je to tady u protetických chlupeních náhrad, je to jediná možná volba, jo? Čili pořád je to lék, který, ačkoliv se mu často posmívají, že to je jed na krysy, tak pořád je to lék, kde občas nemáme žádnou jinou možnost, než dát právě warfarin. A samozřejmě drtivou většina pacientů s fibrilací síní užívá ty Noaky, pochopitelně. Tak. Pak poslední poznámky ke katetrové ablaci. Katetrová ablace pro fibrilaci síní, že zase se otevírá široce náruč. V podstatě ve všech centrech České republice, kde se provádí katetrové ablace, tak ablace pro fibrilaci síní je ta nejčastější ablace, byť je to ta nejméně úspěšná ablace. Prostě tam ta úspěšnost po prvním výkonu je, bych řekl, že je maximálně 70%. U koho to nejlépe funguje? Kdy nejlépe funguje katetrová ablace pro fibrilaci síní? No ta nejlépe funguje tam, kde to je takovýto počáteční stádium, to znamená paroxysmální fibrilace síní, kde ten pacient má prostě symptomatický záchvaty, který mu vadí. A typicky tedy i na holterovském vyšetření zachytíme prostě paroxysmy fibrilace síní střídané se sinusovým rytmem, protože typicky u tady těch pacientů, kromě těch paroxysmů fibrilace síní, my tam zachytíme takovýto krásný elektrofyziologický
záchyty, že máme sinusový rytmus a najednou ratata. No co je tohle? To jsou blokované supraventrikulární extrasystoly. Či toto jsou ty triggery v plicních žilách, svalovina v plicních žilách, v kterých se spouští rychlá supraventrikulární extrasystole, či rychlý extrasystole z plicních žil. Tady vidíme úplně to samé, zase sinusový vztah, ratatatata, už to je takový krátký mikroparoxismus vibrace síní. Tenhle termín se mi hrozně líbí, mikroparoxismus vibrace síní, protože to je lidová tvořivost ambulantních kardiologů. Jo, tenhle termín nikdy jako v učebnicích moc neexistuje, ale co by to bylo jiného? Jo, to už v podstatě to, že my nazýváme vibraci síní, až když něco trvá déle než 30 vteřin, to je jenom proto, že se provádí klinické studie a že by žádná klinická studie nikdy nevyšla, kdyby tam nebylo nějaký kritérium té délky, jo? Protože v okamžiku, kdyby se tohle všechno nazvalo fibrilací síní, tak prostě neexistuje jediná účinná metoda na to, jak tu fibrilací síní odstranit, protože tohle bude mít prakticky každý po fibrilací síní občas ještě zachycený. Ale to jsou ty triggery v plicních žilách, který právě spouští tu fibrilací síní, čili já to někdy nazývám teroristama v plicních žilách, ty svalové vlákna, protože to typicky vzniká v těch plicních žilách, kde je ta jemná svalovina, kde se prolíná s vazivem a tudíž, kde je největší riziko, že se tato svalovina poblázní při těch degenerativních změnách v levý síni, při různých onemocněních a kde vznikají ty nepokoje. A my v současné době tedy provádíme proto katetrovou ablaci pro fibrilaci síní, kde ta katetrová ablace v podstatě provádíme tak, že uvězníme ty teroristy v plicních žilách. My neablujeme přímo v těch plicních žilách, abychom nespůsobili stenózy plicních žil. Čili kdo je optimální pacient? Kdo je ten nejlepší pacient, který nejvíc benefituje? Či typicky benefitují především ty, kteří mají symptomy, kteří mají symptomatickou fibrilaci síní. Optimálně ty, kteří mají paroxizmální, nemůžu si pomoct, prostě v okamžiku, kdy to je paroxizmální, tak to se nabízí, že ten problém je zatím jenom v těch plicních žilách. Či v okamžiku, kdy odizolujeme ty plicní žíly, tak to pravděpodobně tomu pacientovi dá pokoj. V okamžiku, kdy už musí mít opakované elektrické kardioverze, nebo nedej bože, už ta arytmie běží trvale, nebo setrvalejš prostě a nefunguje elektrické kardioverze, tak pravděpodobně ten problém už není jenom v plicních žilách, už je to prostě napříč levou síní a je potřeba mnohem větší zásah s mnohem menší šancí na úspěch. Čili optimální pacient je pacient s paroxizmální symptomatickou fibrilací síní, optimálně farmakorezistentní, že přece jenom zkusíme nějaký ty léky, jestli fungují nebo nefungují, protože přece jenom je to nejen základ drahý, ale může mít i nějaké své komplikace, čili první by se měla zkusit optimálně nějaká farmakologická léčba. Tak. Tady ukázka modalit, jakým způsobem se provádí dneska katetrová ablace pro fibrilace síní, čili pořád nejrozšířenější v České republice je radiofrekvenční ablace, kde popalujeme, kde katetrem popalujeme kolem ústí plicní žil, či nepálí se přímo v plicních žilách, aby jsme nespůsobili stenózu plicní žil. Ale jsou i modality kryobalóny, že se tam zmrazí ta tkáň a vytvoří se prostě nevodivá bariéra pomocí kryobalónů. A v současné době to je možný, to by bylo dobré si zapamatujte, na to by se vlastně určitě někdo mohl zeptat, je to takový boom v posledních letech, o kterém se hodně mluví, je ablace pulzním polem, kde ta ablace pulzním polem je to úplná tedy novinka, v podstatě všechny centra v České republice usilují o to, aby si pořídili konzoly prostě na tuto technologii, aby se prováděly ablace tuto technologií. Jsou to mikrovteřinové pulzy vysokého napětí, které v podstatě vytvoří pory v membránách kardiomyocytů. Je to selektivní, čili vytvoří to opravdu pory v membránách kardiomyocytů, tu ránu dojde k influxu prostě jontů do buněk a v zániku kardiomyocytů. Či tomu, taky se tomu proto se tomu říká elektroporace, že tam dochází k těm pórům. A je to selektivní, že dokonce jsou histologický nálezy, kde když se dělá radiofrekvenční ablace, kde to popalujeme, tak prostě nějaký cévičky, které jsou ve stěně té síně, tak ty zaniknou prostě.
v okamžiku, kdy se dělá ta elektroporace, tak v podstatě ty cévičky jsou neovlivněné, protože to opravdu ovlivňuje selektivně ty kardiomyocity, což je i výrazně důležitý při dalších rizicích, například postižení nervus phrenicus, že, když se při ablaci nebo těch kryobalónech poškodí nervus phrenicus, tak se pak nemusí hýbat bránice, ten pacient může být dušnej, nebo poškození ezofagu, čili nějaký slizniční eroze, víc jsou běžný po radiofrekvenční ablaci, ty pacienti pak mají postablačně přechodně nějaký potíže, může být i riziko vzniku atrioezofagální fistule vzácně jako závažné komplikace a to všechno ta elektroporace nemá. Čili je to velký boom v současné době, kde celá elektrofyziologická veřejnost prostě věří v tuto novou metodu. Čili tady to, co si všude v České republice podřizujeme, u nás už provádíme tyto ablace, tak je takovýto device v podstatě, kde je i ta výhoda, že se v podstatě celá takový ten device zastrčí do plicní žíly a v podstatě několika aplikacemi se rovnou odizoluje celá žíla, aniž by se muselo pečlivě prostě procházet po celém obvodu té žíly. Tak, fibrilo-flutter síní, čili ještě upozorním na termín fibrilo-flutter síní, který se ještě někde používá a řada aritmologů ho strašlivě nemá ráda, protože to je takový kočko-pes nebo kočko-myš, kde v podstatě buď má pacient flutter síní, to znamená uspořádanou organizovanou elektrickou aktivitu, nebo má fibrilaci síní, což je elektrický chaos. A když se podíváme tady, tak ten fibrilo-flutter, lidi si říkají, no díky to tady, to vypadá tak trošku jako pila VV1, že takže to nazvou nějakou fibrilo-flutter síní, ale když se podíváme na ty vlnky, tak jsou prostě různý morfologie, jsou různě daleko od sebe. Tohle je prostě čistokrevná fibrilace síní a je to fibrilace síní tady s klidnou komorovou odpovědí, čili tohle je typický nález u těch starších pacientů, kde zpravidla nemusíme dělat žádný zásadní intervence, nemusíme dělat elektrický, pokud je ten pacient opravdu asymptomatický, není důvod sehnat do elektrických kardioverzí, do katetrových ablací, do podávání amiodaronu, propafenonu a podobně, ale všichni tyto pacienti, tak jak velice dobře víte, by měli dostat perorální antikoagulační léčbu, protože právě oni jsou v tom největším riziku cévních mozkových příhod nebo ischemických komplikací, tromboembolických komplikací. Tak, tady k závěru, úplně se už dostáváme do závěru, tušili byste někdo, co je tady za patologii, schválně? Nazval jsem to podivné té vlny. Výborně, AV blokáda, je to AV blokáda druhého stupně, ukážu proč, čili to je jedno z mých oblíbených EKG, protože jsem se s ním musel prostě podělit, kde se dostáváme do krás tady české krajiny, protože tady vidíme krásně sinusový vztah s následovanou P vlnou. Vidíme, že už je prodloužený PR interval, čili už tady to vypadá jako AV blokáda prvního stupně. A pak vidíme najednou divnou T vlnu, která má charakter slona v hroznýši, že jo? A je to daný tím, že tady je P vlna nabalená na terminální část té vlny. Čili a je ještě mnohem víc prodloužený ten PR interval. Pak najednou vidíme horu říp, je to jak přes kopírak, takovýhle EKG, prostě u AV blokad druhého stupně uvidíte milion, hora říp, už je ta P vlna nabalena ještě dál od toho QRS komplexu, čili už to krásně zakulacuje tu T vlnu. A v okamžiku, kdy se ta P vlna dostává ještě blíž, tak už vzniká nikoliv Milešovka, ale hora Klíč v Lužických horách, doporučuji se tam podívat. A to už je ta nepřevedená P vlna, čili AV blokáda druhého stupně. Tak samozřejmě takovýhle pacient není kandidátem k implantaci kardiostimulátoru, ale schválně jsem to dal jako problematika ještě bradykardii na závěr, aby jsme si jenom řekli úplně sprintem to, co je jako novinka v kardiostimulaci. Čili začíná se stimulovat celkem rutině převodní systém srdeční. Čili tak, jako se dlouhou dobu dávala samozřejmě jedna elektroda do síně, ale druhá elektroda někam do hrotu pravý komory, do výtokového traktu a uvažovalo se, kam, kde to bude nejlepší, tak se v současné době zjistilo, že se dá stimulovat převodní systém srdeční, což je
fantastická záležitost. A typicky i u pacientů, který mají nativně třeba blokádu levého tavorového ramínka, tady vidím, ten pacient má, trpí AV blokádou, že má tady AV blokádu prvního stupně a zřejmě má epizody třeba AV blokády třetího stupně, má blokádu levého tavorového ramínka a přesto se u tohoto pacienta stimuluje levý tavorové ramínko a to se stimuluje tak, že se v podstatě ta elektroda našrobuje za místo, kde ten blok, skutečný blok toho, ty blokády levého tavorového ramínka je a ono to začne stimulovat převodní systém a vznikne takovýhle krásný štíhlý QRS komplex, který je pro toho pacienta prostě mnohem fyziologičtější a mnohem lepší pro tu kontrakci srdeční svaloviny, než je stimulace někde z hrotu levý komory a podobně. Čili to riziko taky nějaký pacemakerový kardiomyopatie je v podstatě mnohonásobně menší. Čili je to obrovský boom a v podstatě to je něco, co se budou muset postupně naučit v podstatě všechny centra, protože tohle vypadá, že opravdu funguje a že to není zas tak strašně složitý stimulovat tedy převodní systém. Další boom nebo tohle není boom, jo, ale je i možnost bezdrátový stimulace, čili existují stimulace, kde se zavede device do hrotu pravý komory a může se stimulovat, aniž by byly zavedeny dráty, což pořád to někdy má svý důvody, například u hemodializovaných pacientů, tam prostě riziko, že se zanítí kapsa, že vzniknou infekční komplikace, je obrovský, tak tam se vyloženě nabízí, když bude pacient chronickou fibrilaci síní pomalou a potřebuje kardiostimulátor, tak dát tento device, to se vyloženě nabízí. Nebo tam, kde už byly nějaké infekční komplikace v kapse, čili je možnost i bezdrátový kardiostimulace. A to možná bude už pak všechno. Jo, a ještě malou poznámku, když jsme u těch deviceů, tak jsou to reveal, čili implantabilní loop recorder, čili nezapomínat na to, je to poměrně drahá záležitost. V okamžiku, kdy máme nějakého pacienta, který má synkopy, zpravidla je to nejlepší optimální pacient se synkopama, kde to vzniká bez jakýchkoliv prodromů, prostě se najednou skácí. A ačkoliv provedeme holterovská vyšetření, 7denní holtry, i dlouhodobý nějaký monitorace a nezachytíme nikdy nic, ale protože ten pacient zrovna neměl žádný problém, že? Tak proč by na tom EKG měl nějaký problém být? Ale prostě se stává, že se najednou skácí z ničeho nic, čili synkopy bez prodromů, nabízí, že tam bude nějaký zásadně rytmologický problém. Je možnost implantovat reveal, implantabilní loop recorder, v takovém případě, když se pak zjistí zásadní patologie, tak může dostat kardiostimulátor nebo implantabilní kardioverter defibrilátor, může to být i komorová tachykardie, cokoliv. Jo? Čili je tady i tato možnost a v podstatě poslední guidelines pro synkopy jasně jako dominuje v podstatě ta novinka, že by se prostě měl ten implantabilní loop recorder dávat mnohem častěji. Čili děkuji vám za pozornost.